ty jsi nastoupil po dlouhé době ve druhé lize za Pardubice. Jak se ti dnešní zápas chytal? Jo, dobrý, byl jsem spokojený se svým výkonem, vyhrálo se. Zápas proběh celkem klidně. Měl jsi tam nějaký moment, který byl pro tebe nejtěžší v dnešním zápase? No, tak asi když postupoval do beš sám, dával křížnou střelu, naštěstí jsem byl docela blízko a trefil mě do nohy. A vy jste vlastně jste zvládli dnešní zápas nulou, takže pro tebe to je úspěšný návrat do branky, do druhé ligy. Určitě v tomhle pohledu spokojenost velká. Čeká vás poslední zápas po zimní části na Bohemce, tak s jakým cílem tam pojedete? Tak teď jsme udělali doma 3 body, tak bychom, venku se nám celkem daří celý podzim, tak bychom chtěli určitě nějaký bodík tam urvat ještě. Teď se rozloučíme s podzimem bodově. Děkuju a přeju hodně štěstí do dalšího utkání. Naschledanou.